Lab. Pražáku, těm je tu hej, nikam nezapomněj. To bylo takový dítě, který bylo dobrativý. Vám překvapuje nesmírnou bohatostí. Jsem nepotkala nikoho podobného. Jak říkáte, umanatej? Když mi bylo 14, tak jsem viděl ruský tanky, jak přijeli. Že mě tehdy nenapadlo jim říct, mami, tati, nebrečte, já je zase vyženu. Pořád mu to říkám a on pořád prostě chce být jako rocker. No. To je opravdu výborný, chce být jako rocker, no.